Fakulta tropického zemědělství, o které bude další blok, je zaměřená na tropické zemědělství, rozvoj venkova a udržitelné nakládání s přírodními a energetickými zdroji v tropech a rozvojových zemích. No a více nám o fakultě už řekne její děkan, pan profesor Jan Banout. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. Tak pane profesore, jaká je teď aktuální novinka vaší fakulty? Čím byste se mohl pochlubit? No tak ta horká novinka je, že jsme letos v podstatě zahájili, no, lépe řečeno měli zahájit semestr v nové budově. Měli, říkám, protože kvůli aktuální situaci zahajujeme výuku, nebo výuka probíhá online. Nicméně fakulta letos v rámci nového semestru otevřela novou budovu pro zaměstnance a studenty. Co nabízí tato budova? Je to budova komplexní, moderní, budova postavená v rámci nejmodernějších standardů, je, bych tak řekl, ekologicky šetrná, využívá obnovitelných zdrojů energie, využívá geotermálního tepla pro ohřev, využívá zelených fasád a vlastně i pochozí pobytové terasy. Využíváme vlastně dešťovou vodu pro závlahy, tu recyklujeme, takže používáme k závlahám a třeba k obsluze sociálních zařízení v budově. Takže po této stránce je budova velice energeticky úsporná. Samozřejmě v budově se nachází moderní výukové prostory pro studenty naší fakulty a dále se zde nachází nové laboratoře, které slouží jednak k výzkumu zaměstnanců a studentů, především postgraduálního studia, a dále laboratoře slouží jako z laboratoře výukové pro naše studenty v bakalářských a magisterských oborech. Mm-hmm. Tak my jsme v vašem případě začali tím prostředím, pojďme tedy k obsahu a formě studia, co nabízí uchazečům a studentům Fakulta tropického zemědělství. Tak svým zaměřením naše fakulta je poměrně velice ojedinělá a velice specifická, protože je zaměřená na problematiku tropického zemědělství. V podstatě ve střední Evropě, potažmo i v celé Evropské unii, neexistuje podobné pracoviště, které by bylo na úrovni fakulty jako součásti univerzity. A v tom jsme skutečně jaksi v tomto prostoru ojedinělí. Naši studenti teda tím svým charakterem zaměření máme velký podíl zahraničních studentů, což je také poměrně neúplně obvyklé. Když říkám velký podíl, tak tím myslím skutečně až 50% našich studentů pochází ze zahraničí, zhruba asi 40 zemí světa. A protože vlastně zde máme tak velký podíl zahraničních studentů a jsme zaměřeni na problematiku tropického zemědělství, tedy i světového zemědělství, tak všechny studijní programy, které se u nás vyučují až na jeden bakalářský program, jsou vyučovány v anglickém jazyce. Co nabízíte tím zahraničním studentům tady v našem středoevropském pásmu prostředí? No tak jsou to obory napříč většině těch disciplín, které vlastně to zemědělství, to tropické zemědělství v sobě zahrnuje, od vlastně rostlinné produkce přes živočišnou produkci až po vlastně zemědělskou ekonomii a technologie v zemědělství a v potravinářství. A vždy ty studijní programy a ty specifické předměty jsou přizpůsobeny lokálním podmínkám v těch konkrétních zemích, tedy můžeme se bavit o Asii, především jihovýchodní Asii, Africe, Latinské Americe. Takže když k nám chodí studenti i z těchto zemí, tak vlastně oni dostávají to vzdělání o těch plodinách například, které se pěstují u nich, nikoliv u nás, s tím, že my jsme vybaveni moderními přístroji třeba právě v těch zmiňovaných laboratořích, takže jsme schopni jim nabídnout vlastně kvalitní výzkum a kvalitní analytické přístroje. Pojďme to trochu posunout a otočit, co takový student z naší republiky, český, moravský, slezský, ať to nějak nespecifikujeme, a zkrátka dobře, český student, který studuje vaší fakultu, jaké je jeho uplatnění posléze? Tak uplatnění našich studentů většinou nachází
se ve státní správě například nebo v neziskových organizacích. Samozřejmě je poněkud specifické, ale je to všude tam, kde Česká republika potřebuje odborníky, kteří rozumí problematice zemědělství v takovém tom, bych řekl, globálním kontextu. Samozřejmě naše republika čím dál víc je aktivní v různých mezinárodních organizacích, v různých mezinárodních společenstvích a musí umět reagovat, respektive musí mít dostatek odborníků, kteří rozumí té problematice zemědělství, která se odehrává ve světě. V tomto kontextu problematika zemědělství v České republice je samozřejmě velice zajímavá, ale to, co hýbe světem, jsou problémy, které se vyskytují například v Africe, v Asii a nebo, jak už jsem zmínil, i v Latinské Americe. No a na to jsou ti naši absolventi připravováni a proto mohou vlastně zastávat tyto vysoce odborné expertní funkce v těchto organizacích. Samozřejmě velká část i našich absolventů najde uplatnění v soukromém sektoru, a nebo i v různých dalších výzkumných institucích, které se zabývají podobnou tématikou. Jaký by měl být váš uchazeč? Jaký je váš student vlastně? O co by se měl zajímat? Především předpokládáme, že by ho na prvním místě měla zajímat příroda, vztah k přírodě, protože velká část nebo většina našich předmětů je skutečně nějakým způsobem s tou přírodou spjata, stejně tak jako zemědělství. Hovoříme-li o zemědělství, tak naše fakulta je i specifická tím, že my se zabýváme problematikou nebo rozvíjíme téma takzvaného ekologického zemědělství nebo zemědělství, které je jaksi postavené tak, že je v souladu s přírodou a s přírodními zákony. Takže to je také určité specifikum, protože vlastně ti naši klienti jsou farmáři, malorolníci v těch rozvojových zemích a ti mnohdy nepoužívají praktiky velkého takzvaného industriálního zemědělství. No a dále samozřejmě předpokládal, že budou schopni nebo ochotni pracovat i v zahraničí, a to někdy v neúplně jednoduchých podmínkách na rozvojového světa. No a jaké jsou vaše úspěchy, třeba teď trochu mě odbočíme, vaší fakulty, čím byste se chtěl pochlubit a tím zároveň nalákat studenty, co by je případně jaký úspěch mohl čekat v budoucnu? Tak asi nevypíchnu jeden zásadní. My jsme fakulta, která má poměrně dobré výsledky ve vědecko-výzkumné práci, především v oblasti například výzkumu přírodních látek, z tropických rostlin, které zkoumáme u nás na fakultě. Pak máme rozsáhlý program například na ochranu antilopy derbyho, což je velice ohrožený druh antilopy v západní Africe. Určitě je to desítka, možná až stovka projektů, které jsme v rozvojových zemích dělali a které mají příznivý dopad na jednak životní úroveň místních obyvatel a zároveň přispívají k zlepšení životního prostředí v těchto oblastech. Tak to jsou hlavní atributy naší fakulty a vlastně té ustavičné práce všech pedagogů na fakultě a našich studentů. Teď půjdu k jednomu takovému konkrétnímu bodu. Celý svět teď momentálně bojuje stále ještě tedy s pandemickou situací nového typu koronaviru. Ovlivnila nějak tato situace nebo objev nebo vznik, šíření tohoto typu virusu nebo viru náplň vaší fakulty, některých vašich pracovišť nebo některých vašich kolegů? Tak zcela jistě. Odborně jsme vlastně se, protože máme experty, kteří jsou vlastně svým zaměřením virologové, to znamená, že jsme se zaměřili na tu problematiku koronaviru. Vlastně to vyústilo ve spolupráci naší fakulty s fakultou agrobiologie, potravinových a přírodních zdrojů, kde jsme založili centrum vlastně infekčních nemocí zvířat, kde se především budeme zabývat a už se zabýváme přenosem koronaviru na hospodářská zvířata, ale nejenom na hospodářská zvířata, ale i domácí zvířata, protože toto je zatím nepříliš probádaná oblast v rámci koronaviru. Takže vědecky bádáme nad tímto tématem.
No a samozřejmě dál, a to asi ovlivnilo všechny pracoviště vzdělávací, nejenom u nás v republice, ale ve světě, je vlastně nová forma výuky, kdy se přechází na takzvanou distanční výuky, výuku pomocí distančních nebo online nástrojů. A toto je samozřejmě pro mnohé pedagogy nová zkušenost, kterou určitě bychom rádi v budoucnu také využili. Protože to otevírá, má to samozřejmě spoustu omezení, ale otevírá to i nové možnosti, jak pracovat se studenty. Konec konců to ovlivnilo i náš den otevřených dveří. I my se vlastně učíme, my spoluautoři, spolutvůrci tohoto virtuálního dne. Pane profesore, já bych vás na závěr požádala, co byste vzkázal všem vašim uchazečům? No, já určitě mohu vzkázat všem zájemcům o studium, ať neváhají se na fakultu přihlásit. Je to skutečně fakulta, která nabízí pestré studium, zajímavé obory, především tedy v těch vyšších ročnících, kdy potom studenti mají možnost pracovat na svých diplomových pracích, ať už teda u nás v laboratořích, na fakultě, ale i v zahraničí. A určitě nabízíme možnost, jak bych tak řekl, multikulturního prostředí. Mohou se setkat s kolegy, se spolužáky z různých částí světa. Ano, je naším komunikačním nástrojem angličtina, ale netřeba se jí obávat ve smyslu, kdyby měli uchazeči pocit, že nemají perfektně zvládnutou angličtinu, že by nezvládali studium. My skutečně nezakládáme kvalitu toho studia, respektive požadované znalosti na anglické gramatice. My rozumíme té angličtině jako komunikačnímu nástroji, takže především jde o ty vědomosti a o ty poznatky. A z tohoto hlediska mohu doporučit naší fakultu a i vlastně zajímavé potom uplatnění v tom mezinárodním prostředí. Dobře, já vám velice děkuji za povzbuzující slova. Věříme, že se vám přihlásí dostatečný počet kvalitních uchazečů, kteří dobře projdou vaším studiem. Přeji vám hodně štěstí, vám osobně i samozřejmě vaší fakultě, ať se vám daří, a děkuji za váš čas. Já vám také velice děkuji za pozvání. Hezký den. Pěkný den. Na shledanou.